Angara, Jenisej, Lena, Ob. Ale tiež Volga, Don, Dněper, Amudarja. Klidný tok, široká jezera, idylická zákoutí. Ale tiež sila živlov, ktorú nie je jednoduché spútať. Premeniť na elektrickú energiu, nevyhnutnú pre človeka, pre priemysel, poľnohospodárstvo, pre život modernej socialistickej spoločnosti. Před 60 lety, v roce 1920, byl přijat Leninův plán elektrifikace celé země. Vytvorila se štátna komisia pre elektrifikáciu Ruska GOELRO. Do práce této komise bylo zapojeno přes 200 vědeckých a technických odborníků. Pro nejbližších 15 let se počítalo s výstavbou vodních elektráren. Plán staveb první etapy vzbudil tehdy doslova ohromení. V tom čase přišel do sovětského Ruska známý anglický publicista, spisovatel Herbert George Wells, autor slávných utopistických románů, v kterých už vtedy vytušil meziplanetárné lety. Ale v leninskom pláne elektrifikácie nevidel nič iné ako elektrickú utópiu. Citujeme z jeho knihy Rusko v mlze, mimochodem zklamala tehdejší očekávání světové reakce, z kapitoly o setkání s Vladimírem Iljičem Leninem, autorem nazvané Kremelský snílek. Může si člověk představit odvážnější projekt v širé zemi lesů a negramotných mužiků, bez vodní síly a bez technické zručnosti? V tomto zamlženém křišťálu Ruska nedovedu spatřit nic podobného. Ale tento malý muž v Kremlu to dovede. Už vidí, jak nová elektrická doprava nahradí zpustošené železnice. Vidí nové silnice rozbíhající se po celé zemi. Vidí, jak vyrůstá nová, šťastnější komunistická průmyslová mocnost. Když jsem s ním mluvil, div mne nepřesvědčil, abych uvěřil v jeho vidinu. Leninský plán elektrifikácie, plán GOELRO, splnili před stanoveným termínem. V roku 1934 už naplno pracovali stovky priemyslových gigantů, desítky velkých elektrární a mezi nimi aj vtedy největší hydroelektráreň na světě Dněprostroj. Sovětský lid vybudoval národní hospodářství své země bez pomoci zahraničního kapitálu. Výrobní síly Sovětského svazu vzrostly stonásobně. Věda a technika se rozvinula jako nikdy předtím. A když v témže roce navštívil Wells opět Sovětský svaz, musel přiznat, že úspěchy socialistické výstavby jsou nesporné. Splněním plánu GOELRO však elektrifikace Sovětského svazu nekončila. Naopak. Považovali ju len za jednu etapu Leninovej myšlienky, komunizmus, to je sovietská vláda plus elektrifikácia celej krajiny. Pretože pozdvihnúť priemysel bez elektrifikácie je nemožné. Dnes má země k dispozici 140x více energie, než předpokládal plán GOELRO. Nie sú to už len jednotlivé elektrárne, ale celé energetické systémy, kaskády na velkých riekach a celé výrobné komplexy. Už před čtvrtstoletím rozsvítila první žárovku atomová elektrárna v Ognínsku u Moskvy.
Na obrovskom území Sovětského svazu je viac ako 700 elektrární s celkovým výkonom 210 milionů kW. Celý energetický gigant je propojen, řízen a kontrolován z jednoho centra. Táto rozmerná energetická štruktúra Sovětského svazu je súčasťou jednotného energetického systému socialistických štátov o celkovom výkone 300 milionů kW. Jej mohutnosť a energetická spolupráca umožňujú nezávislosť krajiny na výkyvoch svetovej ekonomiky. Dnešní perspektívy rozvoje sovětského palivoenergetického komplexu jsou spojeny s východními oblastmi. Rozvoj dopravního systému a především 3200 km dlouhá Bajkalsko-Amurská železniční magistrála mění tradiční představy o využití přírodního bohatství sovětského východu, kde je 90% zásob energetických zdrojů celé země. Kaskáda vodných elektrární na Angare dosiahla výkon vyše 9 milionů kW. Do dnešného dňa už z polovice vrátila náklady na výstavbu a například 100 kW Ust-Ilimskej vodnej elektriny stojí menej ako 5 kopejok. Vysoký stupeň elektrifikace a mechanizace fyzické práce je významný sociální úkol. Podle předběžných odhadů odborníků umožní do roku 1990 uvolnit asi 9 milionů dělníků pro kvalifikovanější práci. Spotřeba 100 miliard kWh elektriny v roku 1978 len v poľnohospodárstve výrazně zvýšila výrobu a ovplyvnila aj charakter práce na dedině. Perspektivní plán počítá také s budováním jaderných tepelných elektráren poblíž velkých měst a budoucnost se přisuzuje rychlým reaktorům. Od plánu GOEL-RO k jednotnému energetickému systému uplynulo 60 rokov. V současnosti Ministerstvo energetiky a elektrifikace Sovětského svazu projektuje, buduje nebo už dalo do provozu více než 200 energetických objektů v 37 zemích světa. Mohutné agregáty různých typů pracují na Kube, v Mongolsku, vo Vietname. S technickou pomocou Sovětského svazu se rozvíjí elektroenergetika v Indii, Brazílii, Alžírsku, Argentíně, Norsku a Indě. Od velké říjnové socialistické revoluce uplynulo 63 let. Sovětský lid proměnil neuvěřitelné ve skutečnost.